Oh shit! Lol. Takže takhle se budeme bavit. Jop. Počkej. Dostal hlavu, dostal hlavu. Ty svině! Na sajtu! Yellow, 19 HP. Tam jde na tebe. Nice! Ty jsi věděl? Ty jsi věděl, kde je? Nevěděl, nevěděl, kámo. Tam jsem si často slyšel, jak stepnul, vole. Já jsem doufal piči, že to vyfakuju tím způsobem. Vaši asi mě podceňujete. Hoď mi flash, hoď mi flash. Hodím ti flash. Na flash. Já jdu sem, jo. Já jsem sletěl! Ne! Ne! Ty jsi mě tady nechal. 256. Dobrý, dobrý smoke. Druhý je tam taky, bacha. Já to vím. Co? Byl jsi za to boxou, že? Pravo. Jo. Jo. Jo, já jsem nechtěl tam mluvit, ale myslel jsem si to. Tak další, no. Jaký jsi borci. Okej, okay, chcete nějak prostřídat týmy? Nebo klidně stejný, to je jedno. Tak já... Dáme Ferno, dáme Ferno, Ferno. Okej, okay, Ferno. Už nebo levej ty vole, třeba. Tak jdem na to. Tomáši. Já mám plán, já mám plán. Hej, Divě, nekoukej se před sebe hned ze startu. Mám plán. Jasný. A to musel bolet. Kurva. 10 hápek má. Počkej. Divě, kde je last? Kde je last? Ale pit. Pit? Počkej, tě smoknu. To nebude smoke. Já jsem myslel, že? Kurva. Dobre, jak moc jsem myslel ten smoke? Kam no, zhrál celkem. Mám lag jak piča, vole. Já taky. Kámo, on tak s tím se hrát nedá. Nedá, no. Short jeden. Something inside of me. Co mě léš? Something just snapped. Something inside of me. Petuješ? Nebo tak něco? Ticho? No, ty každý ticho. Den, vole. Ticho. Čiška! Kde jste knihovný, vole? Tra. Tak ty jsi dobrý, vole. Nice. Já jsem dělal celou dobu slyšel, jak dupeš, ty koko tupej. Jsem nedupal, vole. Proto jsem řval a ticho, protože já jsem slyšel stepnutí na tom, na sajtu, vole. Já jsem nedupal, kámo. Tak ty jsi dobrý stepaš, vole. Ale já jsem nedupal. Jardin ani... stepl, když jel na graveyard, nevím, ale stepl někdo v sajtu. Jardin, já se zabiju. Já, hej, jak za všechno můžu dát já, ne? Dostali jste pořádnou bídu? To je sráč. Kurva, tě nevidím, debile. Halo? 92! Já jsem tě taky neviděl, ale prostě jsem tě prefoval, vole. Hej, to prostě, to je pičovina s tým SVčkem, nebo co tady za hovno. Tak ty se na to nevymluvit, ty jsi short. Ale kámo, to se nedá hrát, vole. Nice. Kolik jsi hápek? 72. Flash? Flash. Ticho, jedem v sajtu, jedem dupe v sajtu. Počkej si, jo? Nepikuj, nepikuj. Počkej si. Ani prd, vole, Tome. To bys měl říkat tobě. Má hit. To je svině. Má minus 50! Já jsem na minus 48! Jasně, jasně, dvě hávka. To takový pes. Jasně. On to rašnul! On mi rašnul, vole, podkoleníky do p***. Small pit asi, nevím, neviděl jsem. Small pit. Máš kalacha pod sebou. A máš utility. Zleva. Kámo. Utility! Yes! Kámo, měl jsem tam hned ze startu plesknout ten molly, vole. Týpek by byl v píči, on by nevěděl, co má dělat, vole. No, myslíš? Jo, no, a party. Nepikuj to. Hej. Počkej si.
Long bude. Cinkl mu hlavu. Kurá, to prdele pokejbalo, vole. Elové, nevolím si tebe. Long, long. Api, api druhej. Ne, kamo. Zob ho. Si, Api. Skočil. Ať vole. To prdele. Jarno, takový aim jsem ještě neviděl, vole. Ty vole. Schodej a mid. Budeš vždycky hlídat tam, kde ty jsi asi, jo. Mid? Jo. Mid. Oba. Out. Vidím. Jako, nedupej! Proč dupejš do píče? Kamu, Jarno má problémy s tím, že ho ten člověk možná umí slyšet, pokud to není na close. Jeden je tady, druhé na close. Mid. Klidu, každý jeden půl. Ne, kámo! Má půlku. Co děláš? Ne, jeden hit. Co to bylo? Kámo, ještě jste nešli vrčkem, protože tam jsem se vůbec nedíval. Jsem, jak jsi řekl v letu, že potichu, já... pomalinku, tak jsem věděl, že no, budete přistěta. No já jsem říkal, že Dev půjde vrškem, vole, že se splitneme, kámo, my chodíme spolu. Nice. To je buzerant. Ale. Ne. Bude někde na close, tady zatím asi. Nevím, ale plentuj, kámo. 20, plentuj! Tady to, někam, tady to plentí! Nice. Jardo? Co je? Já to viděl. Ty jsi mohl dát úplně krásně one tap, vole, to vzadu, pičo. Pičo jedna. Ahoj, dělej to mě na sajtu, ale s vipem. Vipo sajt. Jo, Dave, sorry. Spoživej smoky, použij utility, je to vipo, kámo. Nice. Dobrý den, koziven. No, že jsi tady ukázal, vole, vůbec. Já jsem planter. Vole. Bomb carrier, vole. Support, vole. Nosíš bomby. Hej, počkej, pojď sem. Víš, co uděláš tady? Jo. No, jde nahoře, jde dole, všude. Slipení! Nesmrtelný gigolo, vole. Kam se děláš na to midu? Že co děláš na midu, on u stehru, vole. Já se jenom, pojď to můžu velkovat, vole. Neho fajtí, on tam má kalach, vole. A on je demen, co střílí s dealem, ale má kalach, bacha. Tady tě může vidět. Ne! Nice. Proč se tchovali za dřevinou dnesku? Ty už se mě neviděl, kámo. Invisible, vole. Dobrý den, nebudem zahálet a začneme prodávat. Začneme tímhle jablkem. To, co vidíte, není obyčejné jablko. My vás o tom klidně přesvědčíme, protože toto není mandarinka. Toto je totiž ve skutečnosti okurka. Já mám dost vás, ty piče. To je buzeranta. To je debil! Ne, na minu last! Je potřeba to zahrát anonymně. Anonymně, to znamená kurva co? Možná na starech jednoho. Do prdele. A druhý. Zdravý. Ty jsi mohl být sneaky. Ne! Hej, to je 6-6, chápeš, že budeme myslit to, vole? A mám 10 kilo, ty. Vole. Supporte? Chtěl jsi říct supporte? Ne. Pojď tady takhle, Žuba, tady, hraj, tohle, vole. Pojď tady, tohle. Tak dělej. Jdu. Druhý na starech. On kecá, vole, on kecá.
To je hajzl, vole. On kecá, kámo, vždycky. Já se tam málem doletěl, ale do piče. Málem doletěl. Kámo, jsi tam byl kousek od toho. Milimetr od toho, vole. Je tady, kámo, na sajtu. Pojď sem. Já. Málo. Nice! Kámo, viděl jsi to? Chápeš, já jsem nejhorší sprayer na světě, kámo. To to bylo, vole, nejhorší lambos na světě, pičo. Kámo, ale to byl prostě i nejhorší spray na světě, já jsem se za boha nemohl trefit. To mi pomohlo, vole, teď. On je za náma! Kámo, tak jsi zhodil úplně úžasný smoke, vole, neříkám nic. Oba dva se nehytlostal vypavit, to fuck. Kámo, reálně, já jsem čuměl na toho Tomáše, jak stojí na té dřevěné mrdce, ne? Říkám, ještě zabít nemůžu, ještě Jarda, kámo. A pak hodí nějaký úplně debilý smoke, kámo, a Tomáš se mi úplně ztratil. Jenom jsem viděl, jak jsem support, vole. Support tak hovado, vole. Ne! Druhý byl tady u mě někde, ale nevím, kde je teď. Jdu pěti u seru. U mě. Mid, je midu. Jo! Kdo to tam tak zařval? Je piče, myslíš, že budeš myslet, že jsem šel tím right sidem, kámo. A já jsem myslel, že si budeš myslet, že jdu druhou stranou, proto jsem se vracel, vole. Takže remíza, kucí. No?